Ahoj člověče, zdraví tě Milos, díky, že sleduješ MadLab TV a další díl Need for Speed Heat. Nacházím se právě se svojí řidičkou, s krásnou blondýnkou a před prodejnou, kde si chystám právě koupit nový auto. Bude to Japonec a rozhoduju se mezi Subaru, který si přál jeden z mých diváků, anebo z Mitsubishi. Jelikož jsem ale uchyl na Mitsubishi ve všech závodních hrách a vždycky jedno vlastním, tak asi udělám to, že si koupím to Mitsubishi, a omlouvám se ti, kámo. Nicméně uvidíme, jak to celý dopadne. A máme tady celkem hnusný počasí a nevím, jak je teďka u vás. Každopádně u mě doma je něco jako 11:45 a chtěl jsem už jít spát, ale jelikož mě tady ta série fakt baví celkem a jsem rád, že se jí celkem i daří a to děkuji i vám, nebo daří. Jakože mám 40 views, tak mám pocit, že se mi daří, jo, chápete to? To je komický. Každopádně je to lepší zatím než jiný hry, který jsem dělal, takže proto. Teď už ale přestanu kecat zase, protože bych se do toho ponořil na desítky minut vyprávěním nějakých debilí, který vás nezajímají. Takže, nákladňák se rozhodně kupovat nebudou. Muscle cary nechceme, to jsme kupovali naposled. Co je tohle? Subaru. Tady máme krásný Subarko. Dobrý. A to úplně není, ale jakoby ten typ, co jsem chtěl. Tohle to je hodně, hodně oblíbený auto moje. A je to díky opět zmiňovanému Martinovi Poncovi, s kterým jsme si vždycky dávali a tohleto auto ve všech hrách, kde se driftovalo. A taky jsme se v něm jakoby vozili. A protože Martin ho měl a prostě mám k němu od té doby taky citový vztah trošku. Pak tu máme Nissan Silvia, to je taky celkem jako legendary faro. Ale tady, hele, tady máme Mitsubishi Evo svoje. Lidi, já asi půjdu do tohle toho, ty vole, já to auto prostě totálně zbožňuju. Pak tu máme Nissana 370Z-ko. 350Z-ko. Honda Civic mě nezajímá a Fordík je hezký, to mám rád, ale není, teďka není ten správný čas. Mazda RX-7, Mercedes, vole, nic, na Němce teďka nemáme náladu, hlavně už Němce máme. Mitsubishi 9 Evolution, ty vole, to je taky moje hrozně oblíbený auto. No a jako Nissan Skyline GT RV Spec 99, to je totální nutnost, tady to auto prostě musíte mít v garáži, v každý závodní hře. Hej, tak co já si tady koupím, můžete mi to někdo vysvětlit, můžete mi to říct. Za 254 litrů je tady Ferrarko, no můžeme se na něj podívat, Itálie je taky moc pěkná. Jsem rád, že mají licenci, ty vole, jo, ono to má, aha, hezky. Ono to má zpětný zrcátko jenom u řidiče, tak to je prdel. No nic, konec blábolení, jdeme se rozhodnout, jaký auto memem. Já prostě nutně potřebuju toto Evo, já potřebuju Evo. Kupuju prostě Evo. Takže Mitsubishi Evolution 10. Jo, jasně že jo. Jasně, že jo. Pošlu si ho do garáže. Já jsem tady ještě totiž neskončil. A rozhodl jsem se, že dneska si uděláme trošku srandu a koupíme si dvě auta. Takže si kupuju ještě Nissana 180SX Type X 96. A tohle bude, dámy a pánové, naše první auto na drifty. Tak zkusíme si ho. To je strašný kšrot. Ale říkám vám, že tohleto bude nejvíc driftovací auto ever, který tady budu mít. Jo, jasně. 100%. OK, je na čase vyzkoušet Evo. Tak se s ním jdem projet, aby jsme viděli rozdíl mezi
základní verzí a pak tou natuněnou, protože tuně tady ta autíčko rozhodně budeme. A tak správně nasraný auto. Těším se na nějaký bodykit, protože tam bude určitě nějaký fakt peckový bodykit. Že tady to primárně budeme mít normálně na závodění. OK, takže já si tady právě teďka zkouším Mitsubishi Evolution 10. Zkouším, nakolik to vytáhnu na rovince. Mám tam už dokonce i nitro v základu a nějakých 133 mil za hodinu. Což na základní jakoby model celkem ujde, si myslím. Zkusíme si ještě nějaký zatáčky a jízdu mimo silnici. Zajímal by mě, jak se to auto chová, jak se to ovládá. Jo! No tak tohle. Tak jo, ale já myslím, že v té Micině je potenciál. Jo, začínám si ji docela ošahávat. Jo, tohle můžem. No a teď už se Mitsubishi Evolution 10 vemu do garáže a budu se mou chviličku věnovat, nacpu nějaký prachy do motoru a taky si pohraju s vizuálem. Za moment se vidíme. No a takhle to dopadlo. Doufám, že se vám Mitsubishi Evolution 10 v tomhle podání líbí. Vím, je to trošku přehnaný, ta zelená barva a tak, ale hrál jsem si s tím prostě asi hoďku a půl s tím vizuálem. No a říkám si, tak to udělám trošičku jakoby ve stylu rychle a zběsile, ty přehnaný barvy, svítivý a podobně. Mně se to celkem líbí, neříkám, že to je finální verze, ale takhle s tím teďka budeme jezdit. Co se týče výkonu toho auta, Mitsubishi Evolution 10, tak jak jsem ji koupil, tak měla v základu sportovní turbo a nějaký komponenty, hlavně co se týče převodovky a podobně, takže auto už je celkem na tom dobře, ale do motoru jsem zatím žádný love nenacpal, ani jsem na to neměl, ani wavefoot nemám koupené nic, jediný co jsem koupil byly sportovní pneumatiky a tlumiče. A teďka by to ale možná chtělo Micinu vytáhnout ven a trošku jí provětrat, co říkáte? Ale ještě předtím si možná poslechněte zvuk a wavefooku, protože to je fakt něco. No to ne. Hej, možná bych tam přidal ještě trošku tohle a trošku té rezonance. A ještě bych to dal trošku agresivnější. Dobrý, a teď už jdeme Mitsubishi Evolution 10 poskoušet do ulic. Máme krásný deštivý den v Palm City ve světěný 4 Speed Heat a já právě zkouším maximálku a Mitsubishi Evolution 10, s kterým jsme před malou chvíli vyjeli z garáže. A jak můžete vidět, tak nejsme rychlejší, než jsme byli, což je zvláštní. Ale dává to možná smysl, protože do motoru jsme zatím žádný prachy nenacpali a na těch 130 bych to rozhodně vytáhl. Teďka by to chtělo vyzkoušet nějaký jízdní vlastnosti na malém prostoru, takže zkusím zajet do nějaký uličky a vyzkoušet akceleraci a ovladatelnost toho auta. Je mokro, což je super, protože se mi to takhle bude zkoušet líp. Nevím teda, jak moc má v týhle tý arkádový hře vliv jakoby mokrá vozovka na ovladatelnost vozidla, ale budem si představovat, jakože to nějakou, nějaký vliv má. Hele, tady to znám, tohle to znám. Yes! No dobrý, já myslím, že Micina je připravená, docela dobře se mi s ní závodí a věřím si s ní opravdu do hodně české blízkosti všech možných předmětů a těsných zatáček a do prostě riskantních momentů. To podřazování opět trošku zlobí, tak jak už mi to zlobí celou dobu, ale musím říct, že mě Mitsubishi Evolution fakt nadchlo a těším se, až do něj nadvou víc peněz. Teď už se ale mrknu na naše druhé auto, který jsme si koupili před malou chvílí a budeme se mu taky chviličku věnovat. Tak, a je na čase vyzkoušet základní verzi Nissana 180 SX. A je mi úplně jasný, že to bude nic moc.
protože tohle auto prostě není v základu podle mě nic moc, ale je to srdcovka, je to auto, s kterým jsem se několikrát svéz, díky Martinu Poncovi, který ho zase zdravím v tomhle videu, a jo, prostě si ho teďka poskouším jenom v rychlosti, jak se mi s tím driftuje. Oh, tohle to byl celkem slušný bok, ne? Já myslím, že to půjde, že to půjde. Tohle auto půjde bokem, ale dáme si tenhle ten pohled. Tohle auto chodí bokem velice rádo, samo. A vyzkoušíme si taky jeho maximálku. Bude to jenom krátkej testík, protože už se chci vrhnout na závody, respektive na tuning tady toho Nissana. O, pojď mi. Na tuning tohle Nissana. O, ale vole, do boku to jde celkem slušně, samo. No, je to taková pomalá mrcha. Ale docela jako dobrý, baví mě to. Takže nejdřív dáme tuning a pak dáme závody jak s Nissanem, tak s Mitsubishi Evolution, aby jsme si to pošahali. Teďka ale primárně mě zajímají ty drifty s tímhle autem. Wow. Jasný. Wow. Ty vole, základní verze a docela to jde. Určitě chci jako první věc investovat do driftovacích kol a do turbíčka, aby mě to pořádně vytáhlo z toho driftu. Možná ještě nějaký další komponenty se dokoupím, aby bylo jako o co stát. Nicméně ještě si tady hodně parká takhle bokem. O, ty vole, ten Nissan je prostě dobrý, teď jsem místo zařadil, už tam bych podřadil. Nevadí, pošlu to tamhle bokem doleva. Wow, a hnedka doprava. Jo, ten trojčáres se to tvářilo, že to vytáhne, ale nemělo to na to výkon. Hahaha, dobrý. Ty vole, jak to řve úplně to autíčko. A nemá na to prostě ještě. Ale dobrý, nevadí. Myslím si, že to by pro tenhle moment stačilo a já už se nemůžu dočkat, až Nissana vemu do garáže, pohraju se trošku s vizuálem a pošlu do něj nějaký peníze. Takže takhle teďka vypadá Nissan 180XX v mém provedení. Narval jsem do něj asi 30 litrů, co se týče výkonu, tak jsem koupil diferenciál, koupil jsem driftovací komponenty, jako jsou brzdy, koupil jsem prostě klasický brzdy, ale driftovací podvozek, nebo tlumiče, respektive kola na driftování. Pak jsem koupil ještě Wayfug, turbičko už bylo ve sportu, a pak ještě tenhle ten komponent. Nebo to už tam možná byl, nevím. Každopádně, co se týče vizuálu, tak tam jsem se s ním pohrál celkem dost. Taky tam nějaký lováky zatekly. A jsou to samozřejmě nový libový kola, potom všechny ty spoilery, kapota, zrcátka jsou původní, ten prostřední spoiler je taky původní, ten se mi nakonec líbil úplně nejvíc. A zadní vlastně ty zadní nárazník je taky vyměněný. A trošku stmavený skla a myslím si, že to úplně bohatě dostatečně stačí momentálně. Samozřejmě chtěl by se tomu autu věnovat trošku víc, poslat tam ještě trošku víc lásky a více pohrát s vinylama a podobně, ale nechci to už moc přehánět a fakt ten čas strávený u toho se tak neskutečně protahuje, protože zkoušíte různý možnosti a natahuje se to prostě do extrému, takže teď si poskoušíme Nissana tak, jak je momentálně připravený. Možná ještě mi napadá, že bych tam mohl hodit taky ten test Wayfuku. Jo, to je prostě něco. To auto je totálně připravený na drifty. Celý to nastavení a setting jsou teďka spojený s driftovacíma předpokladama toho auta. Takže jdu si vyzkoušet drifty. Omluvte, když tak ten gameplay ode mě, protože ty drifty v tomhle ještě nemám moc vychytaný. Pokusím se ty boky házet jak pán, ale možná mi to nepůjde. No, uvidíme. Driftovací pneumatiky, driftovací tlumiče tam jsou, pak nějaký další komponenty. Mělo by to snad jít hladce, uvidíme. Tak jdem na to, Nissane, předveď se. Oh. Trošku nám to autíčko zesílilo. Tak tyhle ty boky. To si děláš. Slow down. Auto, uklidni se, hej, uklidni se, ty vole. Co to bylo?
To snad ne! Jak to mám jak asi ovládat, děláte si prdel. Cože? Já jak asi takhle no, ale... jako je to fakt prdel. Fakt jako, nedělám si prdel, ale je to mega těžký, to auto se kroutí i takhle na silnici. Dobrý, zkusíme, o, viděli jste to, jak úplně chce jít do boku. Úplně chce jít do boku za každý si to, situace. Trošku by to chtělo uklidnit, možná zařadit větší štupeň. To nebude mít takový otáčky ten motor To bude chtít chvilku cviku. V tomto videu se rozhodně chci vyzkoušet nějaký driftovací závod, který jsme zkoušeli zatím jenom při tréninku. Promiň, kámo. Který jsme zkoušeli zatím jenom při tréninku a je to celkem těžký, nebo je to prostě jiný tady. A zatím ještě si zkusím tady trošku zablbnout ve městě a pak se vrátíme na Mitsubishi Evolution 10, dáme si třeba dva závody a završíme tohleto video právě že driftovacím závodem tady s Nissanem 200SX, který nám trošku zesílil a má teďka teda neskutečný odpal a jde hrozně do boku, ale úplně strašně a fakt toho ani není moc potřeba, abych jakoby dělal, on prostě úplně chce jít sám. To jsou ty driftovací kola. A taky podvozek mám na drifty, takže... že si u toho prostě veselé zatroubíme, chápeš, jo? Kule, do pohody. Jaj. To je něco. Furt bokem. Tak, zkouším si tady ještě pohledy, který mi bude víc vyhovovat na ty drifty. Tady na ten jsem celkem zvyklý a je to s ním v pohodě. Super, tohle by šlo. Co tenhle pohled? Tady bych teoreticky mohl vidět víc do zatáček. No, ale nevím, co se to jakože dlouho otáčí, mi přijde. Tady jsem asi v pasti, co? Tak tenhle pohled mi vůbec nevyhovuje. Co tenhle? S tím nakláněním do stran. Ten je hodně akční, ale občas to člověka dost jakoby splete, že neví kam jako směřuje. I kdybyste se prosím vás divili, proč tady furt troubím, tak je to kvůli tomu, že si troubení je na levém analogu, když ho zamáčknete a při tom driftování já tak vehementně se snažím to auto ukočírovat, že neustále mačkám levej analog a tím troubím. Jako tohle není špatný, ale říkám, trošku mě to jakoby mate, že se mi ten pohled začne přetáčet. Tak teď jsem to vzal dobře, ale tohle to bylo pěkný, takový efekt zajímavý. No, teď dáme, no tohle vůbec ani zkoušet nebudu, možná tohle. Hele, se divím, že jsem schopný to vůbec ukočírovat, tyhle takhle. No, je to docela záhul takhle. Ale není to úplně zlý. Ještě zkusím jednou tady ten pohled. Udal šanci, ale asi zůstanem u toho na ten zadek prostě. Fízlové, hele. Ty vole, jako jde to. Jde to. Ale zůstanem asi u tohletoho pohledu, protože ten je úplně nejlepší. Dobrý. Stop. Potřebuji si chvilku odpočinout od toho driftování, tak si tam hodím teďka Nissana, kecám. Mitsubishi Evolution a desítku a vlítnem na nějaký závody.
dáme se dokonce i noční závody. Říkal jsem si, že by to chtěl možná nějakou změnu od toho dne a od toho testování, takže jdem na Ostro do závodu, kde teda jsme ze 180 performance level a mimo záběr jsem si do toho auta nacpal dalších 30 litrů. Poslal jsem tam pročkový twin turbo, pak nějaký další komponenty do motoru a to auto má teďka 186 performance level, takže by ta micina měla být teďka úplně hrozně OP překopaná. Cestou jsem si málem vstříknul do trenek, když jsem s tím jel, takže je to fakt super. To můžu, tohle to můžu. Tady máme nějakou pěknou zatáčku doleva. Bude potřeba si podřadit. Hele, hele. Blbé. Týpek je docela rychlej. Nevadí. Má Corvette? Ne, ten Nissan. To je Skyline. Jo. Yeah. Haha, dobře. Je to super, to auto naprosto fantasticky sedí na vozovce. A do zatáček je úplně fakt úžasný. Myslím, že se s ním docela jako věřím dělat úplně bizarní věci, jakože těsnoty okolo aut a trošku riskovat. Začínám jim ujít. Vole, docela, docela zim to natírám. Jsem zařadil úplně nejlíp, uznávám. ...93%. je tu finish. Fízlové po nás zatím nejdou, takže se hnedka vrhneme na další závod. A to bude hned tenhle. A pozor, tady máme 2 kilo. Tady máme 2 kilo, takže si zkusíme, jak se nám pojede proti silnějším autům. Na obrázku bylo Ferráčo, takže dost možná tam bude Ferráčo, ale počkej, tady teďka jedou fízlové, těm se chce vyhnout. Zatím nemám náladu na fízly. Nevím, jestli po mně jdou, ale asi už jo, mám jedničku, takže po mně půjdou, až mě uvidějí. Radši bych si dal závod. Než už jel. Ty vole, je tam Ferrari F40, děláš si prdel na tom obrázku? To mi neříkej, že tam má někdo Ferráčo F40. Vidíme Mitsubishi své, Subaru. Vůbec zatmě to auto nevypadá moc hezky. Ta zelená se nějak ztrácí. Máme tady to Ferráčo? Ani ne? Když jste rádi, tady není. Já říkám, jede se mi s ní fakt dobře a to mi to byši skvěle drží na cestě, skvěle zatáčí, má výbornou akceleraci a celkově prostě se s ním cítím fakt hodně jistě, takže si
dovolím i určitý riskantní prvky, který bych třeba s těma vrákem nedělal, nebo s těma sekárem. S tou americkou károu. Třeba jako tohle. Luci, už vás mám. Třeba bych nitro. Go, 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 nitro. Wow, kluci se tady srazili a Milo z toho hnedka využije. Tak trošku tam máš ty vole nějaký tohle turbo, ne? Lepší než já. Zapomeň. Zapomeň, tady jede Milos. Zapomeňte, všichni buzníci. Tady jede Milos. No, berte se, berte se. Tady bylo potřeba si podřadit. Zapomeň na ty dojížděčky tady. Oho, hodně dobrý, hodně dobrý. Tam to je fantastický. Totálně jsem se zabouk. Fakt, že jo. ...91% závodu. A vypadá to se mu velice dobře. Teď si to už pohlídám, 500 metrů. Teď už jenom by to chtělo narazit na fízly, na který narazím samozřejmě, protože čekají fréři na konci. Výborný. Takže teďka by to chtělo jim asi utíct, ne? Hahaha, hej. A hned jsem u domečku. Mám jedničku, já bych chtěl ještě dát jeden závod. Budu riskovat. Tady s tím autem si fakt věřím, takže skočím hned na tenhle závod, který je 2 kilo taky. A dám ho ještě v tomto videu. A když bude dost času, tak dám ještě ten drift s Nissanem. Jeden šampionát driftu. Ty jsou přede mnou, ty fízlové. Ale jedou někde úplně tam v lese. Tak ti nevím. Úplně se mi nechce se provalit. Pojedu za ním a uvidím, co se bude dít. Já potřebuji teďka doprava, kdyby jeli rovně. Já. Ale to jsou zmrdi. Uhni. To snad ne. Viděli jste to? Takže takováhle umělá inteligence, Need for Speed a Heat, přátelé. Protože tohle byl teda nechutný poděl. Mě dva fízlové, jednou jsem už setřás. Teďka nesmím narazit na dalšího přede mnou. A musím tohle toho každopádně setřás. A, takhle asi nesetřásnu, co? Ne, nesetřásnu, a dokonce mě chytá typek. New reinforcement, aha. Tak, to není dobrý. Tři policajti. A trošku jsem si zavařil. Mám nápad. Dobře on. Dobře jsem u toho, vole, to bylo dobrý od něj. A ten můj nápad spočívá v tom, že chci zajet tady sem. Haha, what about some fuck you, zmrdi.
Ja, tohle to bylo ono, tohle to bylo ono. Tohle byl naprosto skvělý únik. A budu si to pamatovat, protože do budoucna se tady ta taktika může hodit. Tohle vůbec nestihli fréři. Yes. Teďka už jenom rychle se dostat. Mám level 2, jo. Potřebuji se dostat tady z toho místa, jo. Nenarazit na fízly a prostě si dám ten závod, prostě si ho dám. Já na ně chčiju. Žádný respekt. Žádný respekt. Tak, teďka musím být hodně opatrný, protože policajti tady hlídkují celkem ve velkým a teď jsem se málem s jedním potkal. Ale už jsem skoro na místě toho závodu a prostě si to dám, prostě do toho jdu za každou cenu. Yes. Je jasný, že se s fízlama potkáme, ale zkusím dojet ten závod, zariskovat si, vyhrát a mít z toho kurva radost. A taky vám dopřát nějakou kvalitní let's play z Needu. Jsem trošku nervózní, přiznám se. Chtělo by to taky navštívit benzínu, co jsem nestih. Autičko mám trošku pomlácený, ne teda úplně nějak šíleně, ale je to znát. Nevadí, jdem na to. Opět soupeřím se silnějšíma soupeřema. Já mám 183 a performance level, oni mají 2 kila. Ale to vůbec nevadí. Budeme věřit, kurva, naší nový káře Mitsubishi Evolution 10. A hlavně teda nesmíme ty vole takhle stupině mourat do nákladňáku. Tak, když jsem nechal za sebou a můžu se zase věnovat těm prvním. Teď jsem musel hodně podřadit a hodně se vyhejbat tomuhle autu. Ale vyšlo to, zazdím. Policajti se zatím ještě neobjevili, ale čekáme tady každou chvíli. Určitě co udělám příště, a vlezu si do garáže a pošlu další prachy tady do toho Mitsubishi. Rozhodně si koupím nějaký komponenty do motoru a taky tu rušičku na fízly a 100% to nitro. Lepší nitro. Nejlepší nitro, který mi to dovolí. 57% závodu a policajti zatím fuč. Potřebuji vás dohrát, kluci, 68%. Tak počkejte na mě, jo, to je tenhle závod s těma jumpama. Tak to je přesně pro nás, to je přesně pro nás. Tohle můžu. Já. První místo, 92%. Projeli jsme i okolo policajtů, takže nás možná vůbec nebudou pronásledovat. Jo, vypadá to dobře. Vypadá to kurevsky dobře. Teď musím někde zastavit a uklidnit se, protože tenhle ten moment jste slepí a nevidíte radar a nevíte, jestli náhodou najdete přímo proti fízlům. Tohle bylo skvělý, tohle bylo fakt top, tohle bylo top. Mrknu se, jestli tu není ještě nějaký závod, ale už bych se měl asi fakt trošku ty vole klidnit a tady v okolí žádný závod není. Tak pojedu do toho, do domečku, máme dvojnásobek a... Takže to nám asi prozatím bude stačit. A nevím teda, jaká je stopáž videa, ale zkusím tam stříhnout ještě ty drifty. Kdyby ty drifty tady v tom videu nebyly, tak se vám omlouvám. A policajti, tak se vám omlouvám a prostě to dáme někde jindy, ale kdyby už to bylo fakt moc dlouhý, tak to prostě stříhnu, protože nechci, aby ty videa měly prostě hodinu. Ty 3/4 hodiny je dost na videa. Vypadá to, že jsem se i do domečku dostal úplně v klídečku. Tak tohle to byla, dámy a pánové, celkem příjemná noc, strávená v Need for Speed Heat. Unikli jsme policajtům, vyhráli jsme pár závodů, koupili jsme si do prdele dvě fára, které jsme ještě libově upravili. Jsem nadšenej, jsem spokojený. Díky za support, díky, že mi píšete, že vás to baví. Mě to baví neskutečně. A budu v tom pokračovat 100% dál. V příštím díle rozhodně vydělám zase nějaký prachy, jako bym zase nějakou další novou káru. A koukám, že jsme dostali celkem pěkný bodičky. Jo.
Takže jeden celý level, kousíček, jeden celý level a šetři šortě, takže vlastně skoro dva levely tímhletím. K tomhle se budeme vracet, to budeme dělat víc a víc, protože jsou tam dokonce i závody, který se odeknete až tak, že se dostanete na trojku toho hledání. A pak se vám teprve otevřou tady ty speciální závody. Takže to rozhodně někdy dělat budem. A máme Japonce, máme Evropu, Němce, máme Ameriku. V příštím díle bych si možná koupil nějaký fakt super sporták. Penízky se tady dají vydělávat celkem pěkně. Teďka mám 13 litrů. A to jsem moc teda nedostal za ten závod. Ty vole, jenom 13 litrů, jo. Tak to stočumím teda, to jsem myslel, že když jsem to celý, ty vole, takhle dojel, no. No nic. Takže si dáme nějaký denní závody, určitě vydělám love. A příští naše fáro, který si koupíme, bude nějaký sporták. Myslím na to Ferrárko, je to tak, fakt na něj myslím. Uvidím. Ale rozhodně, a abych nezapomněl, jasně, rozhodně v příštím díle si zadriftujem s tím Nissanem. Já jsem se totiž teď rozhodl, že už to takhle hezky ukončím, když jsem se takhle hezky vykecal a bude konec. Takže ještě jednou moc děkuju, že jste zkoukli video z Need for Speed Heat na kanálu MadLab TV se mnou s Milosem a těšte se na další video, který už bude velice brzy. Čau!